Vítejte u vysílání Litovelského infokanálu. Dobrý den. Dnešní zprávy začínáme informací o zahájení rozsáhlé revitalizace sídliště Gemerská a Karla Sedláka. Celá revitalizace je rozdělena do 7 etap a bude probíhat postupně několik let. První etapa prací na ulici Gemerská je již zahájena 6. červnem zemními pracemi na plánované revitalizaci této části sídliště. To je konkrétně vybudováním nové průjezdní komunikace a jejího nejbližšího okolí, od internátu střední odborné školy směrem k poště. Od tohoto data je úplně omezen průjezd ulicí pro dopravu a výrazně omezen pohyb pěších a cyklistů. Investor stavby, město Litovel, žádá občany o vstřícnost a toleranci a aby se nesnažili vstupovat do ohraničeného staveniště, respektovali tedy zákaz vstupu na staveniště a používali vyznačených obchozích tras přes ulici Novosadskou, respektive zadní vchody domů směrem do sídliště Karla Sedláka. Vstup k provozovnám, vinotéka Dusík a restaurace pod Svatojánským mostem bude až na krátkodobá uzavření v průběhu stavby zachován. Stavba je plánována tak, aby byla ukončena nejpozději do konce prázdnin, to je 31. srpna 2016. Dále připomínáme občanům, že místní poplatky za domovní odpad a psy jsou splatné do konce června. Platit lze na obou pokladnách městského úřadu hotově i kartou, nebo také bezhotovostním převodem na účet města. V pátek 3. června bylo ve 12 hodin poprvé v letošní sezóně otevřeno litovelské koupaliště. Návštěvníci jsou vítáni denně od 9 do 19 hodin. Ve středu 1. června byla ve výstavní síni městského klubu vernisáží zahájena společná výstava členů fotoklubu Litovel, která potrvá do 30. června. Zhlédnout ji můžete v pondělí, úterý, čtvrtek od 8 do 15, ve středu od 8 do 17, v pátek od 8 do 13 a v sobotu od 10 do 13 hodin. Přijďte se podívat. V turistickém informačním centru můžete do 11. června navštívit výstavu s názvem Kroniky městského klubu Litovel a Hnácké Benátky. Výstava se vztahuje k minulým ročníkům této tradiční významné celoměstské akce a mimo jiné nabízí pohled do kronik městského klubu Litovel. Výstava je přístupná od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin, v sobotu od 9 do 12 a od 12.30 do 15 hodin. Muzeum Litovel srdečně zve do svých výstavních prostor na výstavu Káva, jak ji známe i neznáme. Příznivci oblíbeného nápoje pro volné chvíle s typickou omamnou vůní a jedinečnou chutí si přijdou na své. Výstava je realizována ve spolupráci s majitelem pražírny kávy, panem Petrem Reitem. Těšit se můžete i na ochutnávku. Otevřeno je vždy od středy do neděle od 9 do 16 hodin. Dále je v muzeu k vidění jednak stálá expozice Litovelská řemesla první poloviny 20. století, neboli pohled na řemeslnou dovednost a um našich předků, ale pak také nové expozice v nových prostorách muzea, a to výstavy Gustav Richtenský, litovelský silák světového věhlasu a gramofony od mechanického hracího strojku k modernímu gramofonu. V pátek 10. června se na zahradě kulturního domu ve Výsce uskuteční 11. ročník Rockfestu Výska. Akce začíná ve 20 hodin, vystoupí skupiny Vinný Střik, X-Files a Faust. Pořadatelem je sbor dobrovolných hasičů Výska. Na sobotu 11. června je připravena celoměstská akce Hanácké Benátky 2016. Spousta hudby a zábavy, nejen pro dospělé, ale i děti, od 9 do 22 hodin. Na náměstí Přemysla Otakara vystoupí skupiny Legendy se vrací, Happy to Meet, Tři sestry, Nebe, Doga, Debil Hec, Miroš Majda. Těšit se můžete také na doprovodný program a závěrečný ohňostroj. Nebudou chybět tradiční farmářské trhy a řemeslný jarmark v parku před muzeem a parku Míru. Na dvoře základní školy Jungmanova budou probíhat soutěže a vyrábění pro děti. Od 13. června bude k vidění ve výstavních prostorách Turistického informačního centra nová výstava s názvem Exponáty z Výkvélandia, neboli naučná interaktivní výstava ze světa vědy a techniky plná experimentů a chytré zábavy. Děti i rodiče si mohou exponáty sami vyzkoušet. Výstavu můžete navštívit denně od 9 do 17 hodin až do 31. července.
Část výstavy bude také k vidění v rámci celodenní akce Hanácké Benátky. Exponáty budou vystaveny v Parku Míru v době od 10 do 17 hodin. Přijďte se podívat. Ve středu 15. června se koná závěrečný koncert Základní umělecké školy Litovel v koncertním sále Městského klubu. Začíná 17 hodin. Na programu je předávání absolventských vysvědčení a koncert žáků s letošními největšími úspěchy. Ve čtvrtek 16. června se v koncertním sále Městského klubu uskuteční další zábavný pořad Hanácké ambasády. Přendíte si splknout. Tentokrát na téma Ešle nic, tak dobrý slovo pomůže decky. Začíná se v 18 hodin. Hostem je jako obvykle Hanácká mozeka. Dům dětí a mládeže pořádá v sobotu 18. června putování údolím Huntavy, neboli cyklistický výlet k Rešovským vodopádům pro děti od 10 let. Menší děti se mohou akce zúčastnit pouze s doprovodem dospělé osoby. Sraz účastníků je u Domu dětí a mládeže v Komenského ulici v 9 hodin, návrat odpoledních hodinách. Účastnický poplatek je 50 Kč za osobu, přihlásit se je nutné do 16. června. Máte-li zájem o příměstské či pobytové tábory pro děti? Podívejte se na nabídku na letošní léto na stránkách ddmlitovel.cz. V neděli 19. června proběhne v Městském muzeu přednáška a filmová projekce pana Rajta v rámci doprovodného programu k výstavě Káva. Začíná ve 14 hodin. Na úterý 21. června je připraven koncert bicích nástrojů. Viktor Korduliak a jeho žáci z bicího oddělení Základní umělecké školy předvedou to nejlepší za letošní rok. Přijďte do koncertního sálu Městského klubu v 17 hodin. Oddíl házené, to je Tatran Litovel, vás srdečně zve k účasti na čtvrtém ročníku mezinárodního turnaje mini házené Litovel Mini Cup 2016, který se uskuteční v termínu od 10. do 12. června. Garantem turnaje David Juříček, hráč extraligového týmu T. Tatran Litovel, reprezentant České republiky a nejlepší pivot mistrovství světa 2005. Turnaj je určen pro družstva mladší mini a starší mini házené. Proběhne ve sportovní hale Základní školy Vítězná a na hřišti u Sokolovny. Nyní k obrazové části vysílání. Ve čtvrtek 26. května se ve velkém sále záložny konalo 14. zasedání zastupitelstva města Litovel. Jednání zahájil a řídil starosta města inženýr Zdeněk Potužák. Celé usnesení ze zasedání najdete na úředních deskách či webových stránkách města. Omluveni jsou zastupitelé Havlíček, Šelmová, Broza, Zavadilová, Veselý a pozdní příchod pan Pavlík. Zastupitelstvo bylo řádně zvoláno, počet přítomných je nyní 19, takže zastupitelstvo je usnášení schopné. Obdrželi jste všichni program jednání, ptám se, jestli někdo má návrh na nějaké doplnění úpravu. Není tomu tak, takže nechám hlasovat už hlasovacím zařízení, kdo je pro přijetí tohoto programu. Ke složení orgánů zastupitelstva dnešního jednání oznamuji složení návrhové komise pan Martin Pavlík a pan Zdeněk Jančí. Pan Pavlík přijde od první, takže zůstat a navrhuji složení ověřovatelů zápisu a to je paní Milena Vindrová a pan Josef Hecl. Pokud ne, tak budeme hlasovat. Po schválení programu jednání a ověřovatele zápisu tradičně provedl tajemník úřadu inženýr Radovan Vašíček kontrolu usnesení z 31. až 35. schůze Rady města Litovel a z 13. zasedání zastupitelstva města Litovel. Následně přednesli informace předsedové kontrolního a finančního výboru inženýr Gabriel Ošťádal a Martin Geppert. Inženýr Ošťádal informoval mimo jiné o výsledcích kontroly v muzeu, jejichž výsledky se doporučil zabývat radě města. Pan Geppert mimo jiné sdělil, že finanční výbor doporučuje schválit s jednou výjimkou navržené rozpočtové změny a dále informoval o sdělení Policie České republiky o negativním vyjádření k trestnímu oznámení zastupitele Jaroslava Skály z listopadu loňského roku. K
tomuto problému se vedla poněkud ostrá diskuze, ve které byl starostou vyzván pan Skála k omluvě za poškození dobrého jména zastupitelstva i města. Rovněž padly dvě výzvy ke složení mandátu člena zastupitelstva. Na příštím jednání zastupitelstva by měl být projednán právní názor k celému postupu při podání trestního oznámení. Ve smyslu projednané problematiky přednesené v rámci vystoupení předsedů obou výborů zastupitelstva následně zastupitelstvo zrušilo své usnesení číslo 11 z 11. zasedání ze dne 26. listopadu loňského roku, vzalo na vědomí informace z jednání kontrolního výboru a finančního výboru a uložilo radě města předložit členům zastupitelstva města Litovel zprávu o odstranění nedostatků zjištěných v muzeu Litovel kontrolním výborem zastupitelstva města Litovel. V další významné části jednání se zastupitelstvo zabývalo ekonomickými otázkami fungování města. Po úvodu starosty města inženýra Zdeňka Potužáka a podrobném přednesení problematiky vedoucím finančního odboru inženýrem Jaromírem Kolářem schválili zastupitelé závěrečný účet města Litovel za rok 2015 a souhlasili s celoročním hospodařením, a to bez výhrad. Rovněž schválili účetní závěrku města 31. prosinci 2015. V návaznosti na schválení výsledku hospodaření loňského roku zastupitelstvo projednalo a schválilo rozpočtový výhled města Litovel na období 2017 až 2022 a následně zastupitelé schválili rozpočtové změny dle důvodové zprávy. Po této významné ekonomické části jednání 14. zasedání zastupitelstva města Litovel již byly projednány záležitosti hospodaření s majetkem města. Byl schválen odprodej drobné části pozemku v Litovli o výměře 25 metrů čtverečních za účelem narovnání pozemkových hranic pro stavbu oplocení, a to za cenu 250 korun za metr čtvereční. Schválen byl i odprodej stavebního pozemku o výměře 797 metrů čtverečních v Litovli v lokalitě na Pavlínce s tím, že odprodej parcely bude uskutečněn dle podmínek schválených ke zveřejnění, kde je cena 1000 korun za metr čtverečný. Podrobné diskuzi o souvisejících okolnostech bylo dále zastupitelstvem schváleno znění a uzavření smlouvy o poskytnutí a vyúčtování dotace ve výši 190 000 korun na rok 2016 z rozpočtu města Litovel pro římskokatolickou farnost Litovel na opravu varhan. Schválen byl i měsíční příspěvek obci Slavětín, kde má být zrušena řádná pobočka pošty, a to na projekt Pošta Partner s tím, že částkou 2000 korun bude příspívat město Litovel po dobu maxima jednoho roku od podpisu smlouvy. Další části jednání přednesl místostarosta Viktor Kohout návrhy na poskytnutí půjček z Fondu rozvoje bydlení. Schváleno bylo poskytnutí zápůjčky z Fondu rozvoje bydlení manželům z Litovle v celkové výši 100 000 korun na opravu fasády, zateplení, oplechování v historickém jádru města, výměnu oken a vchodových dveří. Schváleno bylo rovněž poskytnutí zápůjčky z Fondu rozvoje bydlení pro společenství vlastníků jednotek v domě Litovel Poděbradova ve výši 180 000 korun, a to na opravu střechy. Dále se zastupitelé zabývali návrhem na změnu stávajícího územního plánu. Po projednání záležitostí a vysvětlení harmonogramu procesních kroků vzalo zastupitelstvo na vědomí důvodovou zprávu v předloženém znění. Schválilo tedy pořízení změny územního plánu Litovel dle požadavku formou prověření ve zprávě o uplatňování územního plánu Litovel a uložilo určenému zastupiteli spolupracovat na pořizování změny s pořizovatelem prostřednictvím zprávy o uplatňování. Posledním bodem programu bylo po projednání důvodové zprávy k dané problematice schválení zrušení stávajícího fondu rezerv a rozvoje a následné schválení zřízení nového fondu rezerv na obnovu vodovodů a kanalizací. Současně byl schválen i jeho statut dle předloženého návrhu. V rámci závěrečných informací mimo mnoha pestrých témat bylo umožněno vystoupit zástupcům spolku rodičů a přátel základní školy Litovel Jungmannova, kteří informovali zastupitele o problémech soužití jejich dětí s novou romskou komunitou v Litovli, a to včetně fyzických útoků na litovelské děti. Po krátké diskuzi se došlo k závěru, že rada města se dle slov starosty bude bezpečností dětí na území města zabývat.
Kompletní usnesení ze 14. zasedání zastupitelstva města Litovel si můžete prostudovat na webu města či ve fyzické podobě na úředních deskách před radnicí. Příští veřejné zasedání zastupitelstva města Litovel je plánováno na čtvrtek 23. června. Udělejte si čas a přijďte. Osobní zážitek se nedá ničím nahradit. Určitě zase je v klubu a diskuze na programu, takže může pokračovat tady volná, potom už diskuze zároveň, takže já vám děkuji za můj čas, za to, jak jsme prošli program. Přeji vám hezké jarní dny a snažte se tomu disku prostě pomáhat, vidíte, že těch složitých problémů je hodně. Takže děkuji a končím to. Ve středu 25. května proběhlo v obřadní síni litovelské radnice předávání maturitního vysvědčení absolventům litovelského gymnázia. Slavnostního aktu se zúčastnil starosta města, ředitelka školy a třídní profesoři obou maturitních tříd. Významnost akce ocenili dvě studentky tím, že se rozhodli převzít vysvědčení v tradičním hanáckém kroji. Vážení maturanti, dovolte, abych vás přivítala v naší starobylé obřadní síni u příležitosti slavnostního předávání maturitních vysvědčení. Na dnešní slavnosti bych chtěla dále přivítat pana inženýra Zdeňka Potužáka, starostu města. Dobrý den. Paní doktorku Jitku Krauzovou, ředitelku gymnázia Jana Opletala v Litovli a paní magistru Miladu Svozilovou, třídní profesorku 4. A a další přítomné hosty. Nyní vás, pane starosto, požádám, abyste se ujal slova. Vážení studenti, pedagogové, vážení rodiče a hosté, vítám vás v obřadní síni naší starobylé radnice, kde se odehrávají slavnostní okamžiky, které v našem městě slavíme. A dnes tu slavnost tady máte vy. Já vám chci poblahopřát, že jste absolvovali gymnázium Jana Opletala a stali se tak více dospělými. A chtěl bych poděkovat vašim učitelům za trpělivost, lásku a péči, kdy vám předávali zkušenosti, ale i povinné vědomosti z učebních osnov a že to s vámi zvládli. Poděkování samozřejmě patří rodičům, že vás hmotně zajišťovali na vašich studiích a připravovali vás pro život. Je zapotřebí vám popřát, abyste našli v životě práci, která vás bude bavit, která vás nejenom hmotně zajistí, ale bude vás bavit, to přeji nejvíc, každému se to nesplní, protože pracovat musíme na poli národné dědičné, aby jsme se uživili, ale komu se podaří, že to bude dělat s radostí a s láskou, tak ten bude v životě nejšťastnější. Takže já vám přeju do dalšího života pevné zdraví, hodně sil a samozřejmě tu potřebnou míru štěstí, kterou potřebujete. Takže vzhůru do života, protože svět čeká na vaše velké činy. Děkuji. Paní ředitelko, prosím. Tak milé absolventky a absolventi, dovolte, abych se i já připojila do řady gratulantů, kteří vám zajisté popřáli k vašemu úspěchu, k vašemu úspěšnému ukončení studia, k tomu, že jste ho zvládli. Zvládli jste vlastně svoji první velikou zkoušku. Všichni ostatní byli jenom legrační a ty další budou taky jenom legrační, protože tato byla opravdu nejdůležitější. Uběhly 4 roky jako voda a najednou se nemusíte učit matematické vzorce, nemusíte poznávat kytky, nemusíte psát eseje, o chemii a jiných předmětech nemluvě. Ale doufám, že alespoň něco málo dobrého z té školy pro vás zůstalo. Že to není jenom to zkoušení, testování, psaní písemek, ale že jste našli nejenom mezi sebou, ale i mezi svými spolužáky, přátelé. Doufám, že nezapomenete na paní profesorku třídní
a všechny další učitelé, kteří se snažili vás vzdělat a vypadá to, že se jim to povedlo. Nebojte se vrátit se zpátky. Přijďte se pochlubit se všemi úspěchy, které budete mít, nejenom v době studií, ale i dále v životě. Přijďte si klidně i poplakat, když budete potřebovat. Ty dveře školy vám budou neustále otevřené a budete moci přijít mezi vás kdykoliv. Nezapomeňte v tom všem poděkovat také své rodině, svým rodičům, prarodičům, přátelům, kteří vás celé ty 4 roky podporovali a kteří vám dodávali určitě sílu a elán v okamžicích, kdy to bylo nejvíce potřeba. Určitě budete potřebovat i nadále. Važte si toho, že kolem sebe máte lidi, o které se můžete opřít. No a já vám přeji v té další cestě, dlouhé, hodně, hodně úspěchů, ať se vám podaří to, co jste chtěli, to, co si přejete, ať jste prostě úspěšní a nadšení a stále usměvaví, tak jak to umíte, mladí lidé. Hodně štěstí. Děkuji. V tuto chvíli přistoupíme ke slavnostnímu předávání maturitních vysvědčení. Tak já poprosím Jana Mačeského. Úterý 31. května byla ve Velkém sále záložny uvedena francouzská komedie o fungování rodiny v 21. století Drahouškové s Janou Paulovou v hlavní roli, se kterou vám, kromě ukázky ze hry, přinášíme rozhovor.
Dovolte, abych dnes přivítala u mikrofonu skvělou herečku paní Janu Paulovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Za malou chvíli nás čeká představení Drahouškové. O čem bude? To je takový příběh současné rodiny plně vytížených lidí a do toho jim vnikne prostě cizí element a je to krásná komedie, prostě francouzská, kterou hrajeme 10 let. Máme, já myslím, nějakou asi 280. reprízu vyprodanou a takže je to takový jako ověřený představení. Kdo s vámi dnes vystupuje na jevišti a v jakých rolích? Pavel Zedníček hraje mýho manžela, současného, a Pavel Suchařípa hraje právě ten cizí element, což je můj bývalý manžel, který od nás odešel někdy před, já nevím, 15 lety a teď se vrátí od někde z Afriky. S panem Pavlem Zedníčkem už jste odehráli stovky představení, před 4 lety jste dokonce oslavili kulatou tisícovku. Čím to je, že vaše herecké partnerství tak skvěle funguje na diváky? Tak my jsme s Čmaníkem jsme sehraný, máme se rádi. Myslím, že to je takový bonus, který dostávají ty diváci navíc a máme smysl pro humor stejný, smějeme se stejným věcem, takže vlastně i potom, když jakoby improvizujeme, při těch našich představeních hodně improvizujeme, tak vlastně tak jako se to ubírá podobným směrem a pořád nás to ještě spolu baví, takže to je úžasný. A kdy jste spolu vlastně hráli poprvé? No, my jsme spolu úplně poprvé hráli někdy před, no to vám ani nebudu říkat kolika lety, myslím, že tak 40, v nějakém seriálu, který mimochodem jsme točili tady někde na Moravě, Muž, který nesmí zemřít, se to jmenovalo. On hrál nějakého banderovce, já jsem hrál ženu partizána Svatiskopala a tam jsme spolu poprvé se potkali. Podle čeho si vybíráte představení, ve kterých spolu budete hrát? Tak já většinou teda, jakoby, protože ty představení vybírám já, tak jakoby dbám na to, aby jsme dělali všechno český premiéry, aby vlastně ty představení se nikde jinde nehrály nebo nebyly starý, aby to byly současné věci, které se hrajou někde ve světě a úspěšně, takže vlastně vždycky se na ty představení třeba jedu podívat, většinou hrajeme francouzskou komedii, takže se vlastně jedu podívat do Paříže a vidím, jak se lidi baví a vidím, že to představení funguje, takže protože jsme soukromý divadlo, tak vlastně musíme jít za divákem s tutovkama. Říkáte, že hrajete hlavně v komediích. Neměli jste chuť někdy vyzkoušet nějaké drama? Tak chuť by nebylo, ale já si vůbec nevím představit, že by prostě pro ty lidi, kteří se těší, že přijdou na komedii, protože už fakt jsme prostě komediální duo a myslím, že s tím vědomím si lidi na nás kupují lístky, že bychom je prostě trápili 2 hodiny. Jo. Takže já navíc já bych se možná trápila i tím, že v tom hledišti by bylo ticho a říkala bych si, baví vás to diváci nebo nebaví vás to, líbí se vám to. Takže tady víme okamžitý reakce, jestli se poved for, jestli jdou lidi s tím a to je pro nás vlastně možná víc než nějaký honorář. Chystáte v současné době nějaké nové představení, ať už s panem Pavlem Zedničkem nebo třeba s někým jiným? Ano, my teď vlastně příští dny máme první zkoušku, kde budeme vlastně v podobné sestavě jako v Drahouškách, kde bude hrát i David Suchařípa, i Pavel Zedníček a ještě k tomu s náma tam budou hrát 4 další mladí herci. Jste velmi vášnivá cestovatelka, chystáte se někam letos v létě? Já se pořád někam chystám, ale já to vždycky řeším opravdu tak jako 4 dny předtím. Úplně 100% vím, to už vím jako dopředu, že budeme asi měsíc na ostrově Korfu, to je takový necestovatelský, to naopak odpočinek, přepojedem celou rodinkou i se psem a tak. A teď právě si říkám, že jsem objevila, že tam mám nějakých 14 dní takových najednou jakoby plonkových předtím, měla jsem točit a odkládá se to na podzim, takže možná pojedu do Indie ještě na 14 dní. A máte ještě nějaký nesplněný cestovatelský sen? Tak ty nesplněný si prostě plním, takže určitě bych chtěla projet Jižní Ameriku, ale dala jsem si takový závazek, že se prostě naučím trošku španělsky, abych tam mohla s těma lidma komunikovat, takže si to zatím nezasloužím tam, ještě bych se nedomluvila. A nějaký herecký sen? Herecký sen já vůbec nemám. Já mám jenom takový ty obyčejný lidský, abych byla zdravá a všichni v mém okolí a nemuseli jsme řešit nějaký nečekaný situace a to je všechno, co od života si přeju. Já vám moc děkuju za rozhovor a přeju vám, aby se vám všechny vaše sny splnili. Děkuju. Moc krát. Děkuju. A to všem všechno přeju taky vašim divákům. Mozni! Ty vole!
všichni budeme potřebovat. Ty se zbláznil! Píšou se zbláznil, píšou se zbláznil! Přijde, že budeme tohle potěč na 4 hodiny nedělí. Budeme říkat, že když uvidí si dálky. Já nebudu šmejí, že bude tak dobře, tak bude. V úterý 24. května jste mohli navštívit koncert vokální skupiny Fragile. V netradičních aranžmá zazněly nesmrtelné hity legendární kapely Queen, a to navíc v krásném prostředí kostela svatého Marka v Litovli.
Budeme mať takzvané
zmenšené pocity z toho. Tak zkusme. A raz, dva, tři. Ve středu 1. června byla ve výstavní síni městského klubu Vernisáží zahájena společná výstava členů fotoklubu Litovel. Výstava potrvá až do 30. června. Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala na Vernisáží společné výstavy fotografií našeho fotoklubu Litovel. V letošním roce fotoklub slaví už neuvěřitelných 65 let své existence. Dnešní vernisáž nám zahájí žáci základní umělecké školy Vitoli pod vedením jejich pana učitele Viktora Korboliaka. Takže nyní poprosím o hudební kázky. Thank you.
přátelé, dovolte, abych povládl převal fotoklubu této nádherné výstavě, ale s těmi lety je to trošku jinak, paní ředitelko, oni příští rok budou slavit 70. Takže já bych jim popřál hodně toho tvůrčího, toho, aby našli ty krásné záběry a rozdávali nám tady to pěkné, co nám dávají, a samozřejmě, aby je to také uspokojovalo. Takže přeji do toho jubilea, do příštího roku ještě hodně krásných fotek a těším se i na ten příští rok. Takže blahopřeju a děkuju vám všem, že jste sem přišli. Když jsem si prohlížel tady ty fotografie, tak jsem zjistil, že vlastně výstava nemá žádný název. A protože mi to nedalo, tak jsem si připravil takový pracovní, řekl bych, fotografie jako obraz života. Už to, že jste na dnešní vernisáž společné výstavy členů fotoklubu Litovel zavítali, je jen důkazem toho, že máte kladný vztah fotografování. Je to také důkaz toho, že dokážete ocenit dobrý snímek. Představa fotoklub Litovel by bylo asi nošení pověstného dříví do lesa. Fotoklubu už, věřitel pan starosta, táhne na 70. S touto dlouhověkostí souvisí nejenom zkušenosti, ale i jistý nadhled a především radost spacení a společného setkávání. S ní se snoubí některé úspěchy, často na celostátní úrovni. Co do počtu členů, je fotoklub jedním z největších na Moravě. Tomu samozřejmě odpovídá i různé chuti, žánrové zaměření a individuální vystřelost jednotlivců. Je to patrné i na dnešní výstavě. Teď se, když podíváme na některé autory, Mirek Pinkava ukazuje, jak je nezkušeně svět přes lidské příběhy a tváře. Stejnou sondou do lidských vyšší soudy fotografie autorů Pavla Čundelého, Radka Odluštila a nestora klasické černobílé fotografie Jany Petráše, držitele několika ocenění z národní soutěží amatérské fotografie. Najdete zde i snímky Pedy Bumana nebo Pavla Forsta, fotografa s obrovskými zkušenostmi. Působivé jsou i přírodní snímky Petra Vojance, Lenky Zapretalové nebo i nové členky fotoklubu Najdi Vidalové. Nepřehlednutelná, předpokládám, že zejména v pánské části diváků, je i příroda ženského těla v podání současného vedoucího fotoklubu Litovel Pavla Čického. Zcela odlišné jsou snímky se židovskou tematikou a z Jeruzaléma Jindry Kuzbalma. Naprosto originální a silně expresivní jsou snímky Míši Petře Klinghardové, fotografky s vyvinutou obrazovostí, fantazií a tvůrčí představivostí. Ještě bych zmínil jednu autorku, která zde má vlastní fotografii, autoportrét, a která velmi nečekaně zemřela teď na jeře dnu. Poprosil bych minutu těch akcí památku. Děkuji. Tak na závěr takovou jednu milou myšlenku mám. Každý z nás máme nějaké své oblíbené místo, kam se rádi vracíme, které s oblíbou navštěvujeme, kde cítíme, že jsme vítáni. Pro fotoklub Litovel takovým bezesporu patří tato výstavní síň z městského klubu. S pochopením a často i stručným přispěním ve volbě tématu výstavy umožní vedení klubu tělesným fotografům zrealizovat každoročně několik výstav. Za to jim patří velké a upřímné gratulace. Takže děkuji. Nyní již vás všechny zvolám na drobné občerstvení a k němu poprosím ještě opět základní uměleckou školu, aby vám k tomu zahrála. A za sebe vám přeji hezký zbytek dne.
Spolek rodičů a přátel základní školy Litova Jungmannova a základní škola Jungmannova uspořádali v sobotu 4. června 17. ročník turistického pochodu Toulky litovelským Pomoravím a 8. ročník dětského dne, takzvané minitoulky. Tak, tam dál prostě 15, 23, nebo jak chce žít? Dobře, dobře, takže si vám posánka. Posílení k vám. Je nedobří kam. Dobře, děkuji, děkuji. Lenka. V sobotu 4. června uspořádal klub českých turistů tělovýchovné jednoty Tatranu Litovel se spolkem rodičů a přátel školy základní školy Jungmannova 17. ročník Toulek litovelským Pomoravím. Byly připraveny pěší trasy, cyklotrasy a minitoulky, takzvaná toulkiáda, okruh pro rodiče s dětmi, kteří na jednotlivých zastávkách plnili různé úkoly. Celkem se zúčastnilo 594 účastníků, a to 80 pěších, 185 cyklistů, na trati Lesánek 66 účastníků plus 18 kočárků. A minitoulek se zúčastnilo 184 dětí. Pořadatelů bylo celkem 79, z toho 51 dospělých a 28 dětí. Nejstarší účastníci byli Pavelka František, ročník 1930 se Šumperka, Maleček Oto, ročník 1933 z Prostějova, a Černocká Anna a Kvasničková Eva, ročník 1933, obě z Olomouce. Nejmladší účastníci Babincová Eliška, ročník 2015 z Olomouce, Měsíc Jiří, ročník 2014 z Litovle, Vonke Oto, ročník 2013 ze Štítů. Nejzdálenější účastníci Serhii Paluk z Ukrajiny a skupina 9 účastníků z Chomutova. Všichni účastníci obdrželi pamětní listy a malé pozornosti. Díky pěknému počasí, zajištěnému občerstvení a dobré organizaci se 17. ročník Toulek opravdu vydařil.
Holky, byste šli malý toulky, nebo pěší toulky, nebo velký toulky, nebo na kolách, nebo... Já myslím, šli mini toulky. Tady se razí teďka moc. Tady. Moc hezký to bylo. Děkujeme. Příště přijedeme vám. Se začátkem turistické sezóny bylo v Litovli otevřeno nové ubytovací zařízení Pension Relax, který je umístěn v kompletně zrekonstruované budově bývalé pizzerie a bowlingu na Palackého ulici. V červenci zde zahájí provoz i restaurace a návštěvníkům se tak otevře možnost využívat hřiště na minigolf, petánk a vnitřní bowlingové dráhy. Mnoho z vás, kteří v minulosti navštívili bowling na ulici Palackého, si říkali, co v objektu bude, když byl uzavřen a hlavně kdy. A čerstvá informace je zde právě pro vás před očekávaným obdobím dovolených a prázdnin. V Litovli vznikla nová ubytovací kapacita právě po rekonstrukci známého objektu. K dispozici je 8 tříložkových pokojů s možností další přistýlky, tedy kapacita 32 lůžek. V nouzi nejvyšší ještě i o pár míst navíc. Každý z pokojů má vlastní sociální zařízení s toaletou, sprchou a umyvadlem, na pokoji nechybí televize a dnes standardní potřeba připojení na Wi-Fi a tím volně přístupné připojení k internetu a také stolek pro psaní pohlednic. Máte možnost s námi nahlédnout do zrovna zajímavého řešení, kdy dva pokoje mohou a nemusí být spolu propojeny. Každý pokoj může fungovat standardně jako samostatný třílůžkový pokoj s vlastním vchodem, ale pouhým otevřením se ocitnete v dalším třílůžkovém pokoji a dokonce i s terasou. Výhodné to může být třeba pro dvougenerační návštěvu turistů. Z terasy není nijak nádherný výhled, ale třeba se dá počítat průjezd vozidel. Pro relax se nabízí venkovní úpravy, děti standardně na dětském hřišti, v areálu je také minigolf a také hřiště pro petánk. To vše je k dispozici pro ubytované hosty už od června letošního roku. Pro ubytované bude k dispozici parkování v areálu objektu. Od července se pro veřejnost otevře v přízemí restaurace očekávaný bowling a také venkovní kryté posazení. A co rozhodně nechybí pro cyklisty, jsou stojany k zaparkování kol. Je jich zde rovnou 30. Informace o cenách ubytování můžete zjistit přímo v Pensionu Relax a v Litovelském informačním centru. Ať se návštěvníkům a ubytovaným hostům v Litovli dobře bydlí a hlavně relaxuje.
To bylo pro dnešek vše. V rámci cyklu Stalo se před 13 lety se vrátíme do červnového vysílání roku 2003. Další premiérové vysílání můžete sledovat ve středu 22. června. Reprízy jsou vysílány denně vždy o 6:45 a v 11 hodin ráno i večer. Nové vysílání najdete v aktualitách na stránkách města nebo vždy pod odkazem TV Infokanál či přímo na adrese infokanal.litovel.eu. A také na YouTube po zadání kanálu litovel.eu, který je přístupný i na všech smart televizorech. Mějte se dobře, užívejte si slunečních dnů a budu se těšit na viděnou.